Dobrý den, milí diváci, jsou pro vás připraveny zprávy ze Zlínského kraje a jsme rádi, že jste s námi. Už v červenci oslaví Velehrad 1150 let od příchodu slovanských věrozvěstů. Na oslavy možná přijede i nový papež František. Příchod soluňských bratří Konstantina a Metoděje na Velkou Moravu znamenal pro náš region obrovský duchovní i kulturní skok. Význam historických osobností si Zlínský kraj a potažmo i celá země připomene už 5. července, kdy oslavy vyvrcholí tradičními dny lidí dobré vůle na Velehradě. Za tu svoji 13-letou historii si koncert lidí dobré vůle se vyprofilovali jako setkávání lidí různých hudebních žánrů a v letošním roce chceme ten akcent zaměřit na hudbu vážnou a hudbu s historickými a místními kořeny. Během programu by tak měla vystoupit Filharmonie Bohuslava Martinů a chybět nebude ani Hradišťan. Jehož vedoucí Jiří Pavlica je dramaturgem hudební části večera. Kromě samotného koncertu se k výročí vztahuje i obrovské množství doprovodných akcí, které jsou rozprostřeny prakticky do celého roku a po celém Zlínském kraji. Na oslavách tak velmi intenzivně spolupracuje například Slovácké muzeum v Uherském Hradišti. My jsme je koncipovali tak, aby byly zajímavé jak pro laickou, tak odbornou veřejnost, ale pro všechny vlastně věkové skupiny. Možná bych vzpomněl několik z nich. Teď v nejbližším termínu bude slavnostní představení publikace, reprezentativní publikace, která bude takového vlastně rodinného typu. Následovat budou samozřejmě přednášky i nejrůznější výstavy, včetně komponovaného multimediálního večera. Při příležitosti 1150. výročí příchodu věrozvěstů ale chystá i Česká pošta speciální známku a Česká národní banka vydá pamětní minci. V současné době se také dokončuje film v režii Petra Nikolájeva. Jelikož půjde ale v první řadě o duchovní rozměr oslav, věřící netrpělivě očekávají zprávu o příjezdu papeže. Ukazuje se, že by ta šance se zvyšovala díky tomu, co ale proběhlo v médiích, že měli velmi blízko panu kardinálovi Špidlíkovi, který je právě na to Velehradě pochován. Byť je tam potom za týden návštěva té Brazílie, tak je docela možné, že svatý otec přijede. Nejvíce organizačních povinností leží na bedrech obce Velehrad, která musí poutníkům zajistit parkování i dopravu. I letos tak bude povolen vjezd jen místním obyvatelům a zbytek bude muset využít kyvadlové autobusy ze Starého města. Je to s plánovanou návštěvou papeže, takže těch lidí bude samozřejmě mnohem víc. Těžko odhadnout kolik, ale počítáme, tak minimálně těch 100 000 lidí by mohlo přijít na Velehrad. Veškeré programy i podrobnosti k oslavám jsou pro zájemce dostupné na www.velehrad.eu. V Karolínce na Vsetínsku bylo otevřeno nové výjezdové stanoviště zdravotnické záchranné služby Zlínského kraje. U slavnostního otevření nechyběl hejtman Stanislav Mišák, náměstek hejtmana Lubomír Nečas, krajská radní Tatiana Nersesian, zástupci složek integrovaného záchranného systému Zlínského kraje a představitelé města Karolínky. Nový dvoupodlažní objekt s vytápěnými garážemi pro dvě sanitní vozidla a komfortním zázemím pro personál. Právě tak vypadá nové stanoviště zdravotnické záchranné služby Zlínského kraje, které bylo slavnostně otevřeno v Karolince na Vsetínsku. Koncepce Zlínského kraje vychází z toho, že my chceme zdravotnickou záchrannou službu dát jako prioritu a vystavit nové stanoviště v rámci celého kraje, tak aby pokrytí kraje bylo takové, že dojezd té sanitky bude skutečně maximálně do 20 minut k pacientovi, který je potřebný. Doposud záchranná služba vyjížděla z Nového Hrozenkova, ale tamní prostory nevyhovovaly současným požadavkům. Provoz nového stanoviště v Karolince bude v nepřetržitém provozu zajišťovat dvoučlenná posádka rychlé zdravotnické pomoci. Taky se tady spojily určité prvky integrovaného záchranného systému, protože je zde policie, jsou zde taky hasiči a je tady možnost taky vybudovat v podstatě heliport pro případné přistání vrtulníku, protože jsou tady vhodné povětrnostní podmínky. Umístění objektu v Karolince znamená nejenom zlepšení dostupnosti zdravotnické záchranné služby, ale i celého integrovaného záchranného systému. Karolinka jako taková vlastně již měla složky záchranného integrovaného systému tady vybudovány, co se týká policie České republiky, dále potom hasičský záchranný sbor, vlastně JPO 2, město je zřizovatelem této výjezdové jednotky, no a je to vlastně docelení tohoto integrovaného záchranného systému. Celkové náklady akce, jejímž investorem bylo město Karolinka, dosáhly
okolo 7 milionů korun. Zlínský kraj poskytl dotaci 3,5 milionu. Výjezdové stanoviště se stavilo od října loňského roku do února roku 2013. V Baťově mrakodrapu se v pondělí 25. března vyhlašovaly vítězové soutěže Zlatý erb. Nejkvalitnější elektronickou komunikaci mají ve Vsetíně, Pravčicích, Uherském Hradišti a Přílepech. Webové stránky jsou v dnešní době pro mnohé z nás hlavním informačním zdrojem. I města a obce je proto chtějí mít co nejpřehlednější a zároveň esteticky zajímavé. Jejich kvalitu už 15 let hodnotí odborníci v soutěži Zlatý erb, kterou organizuje stejnojmenné sdružení spolu se Zlínským krajem. Letos je o nejpřívětivější elektronické komunikaci rozhodnuto. Modernizace místních samospráv v oblasti informačních služeb se hodnotila do pondělka 25. března, kdy se v Baťově mrakodrapu jména vítězů. Do celostátního kola soutěže Zlatý erb, které proběhne 8. dubna v Hradci Králové, postupuje Vsetín s nejlepšími webovými stránkami v kategorii města, obec Pravčice a Uherské Hradiště za nejlepší elektronickou službu. Cenu veřejnosti pak získal web obce Přílepy. Cenné body za povinně zveřejňované informace, kvalitu úřední desky podle správního řádu, rozsah dalších informací, užitečnost a nápaditost nebo bezbariérovou přístupnost pro nevidomé. Obdržel také Zlín, Uherské Hradiště, Starý Hrozenkov a Slopné. Správa památek ve Zlínském kraji se částečně proměnila. Chod hradu a zámku se osamostatnil. Novinka by měla zjednodušit život především kastelánům, kteří se o nemovité památky starají. Územní památková správa, která zajišťuje dohled nad historickými skvosty regionu, sídlí pro území Zlínského kraje už tradičně v Kroměříži. Národní památkový ústav ale prošel s 1. lednem 2013 zásadní proměnou. Rozdělil se na dvě pracoviště, z nichž první zajišťuje odbornou památkovou péči, zatímco to druhé, nově vzniklé, dostalo na starost pouze péči o hrady a zámky. Od 1. ledna se oddělila správa hradu a zámku v tom vnitřním členění památkového ústavu a vznikly čtyři územní památkové správy, které mají na starosti veškerý státní hrady a zámky, které obhospodařuje Národní památkový ústav. Novému správnímu orgánu tak s reorganizací podstatně přibylo práce. Z Kroměříže jsou totiž spravovány hrady a zámky z prakticky celé Moravy. Namísto původních 4 nemovitostí, tedy hradu Buchlov, zámku Vizovice, Buchlovice a Kroměříž, tak nyní dohlíží na 24 objektů. Ti manažeři a ekonomové, kteří seděli tady v Kroměříži, vlastně tu svoji práci dělili mezi zákonnou ochranu památek a správu hradu a zámku. Dneska to mám jednodušší, protože mám na starosti jenom jednu věc. Měnit sídlo nově vzniklé části Národního památkového ústavu nebylo zapotřebí. Kroměříž je totiž ideálně přímo uprostřed veškerého dění. Navíc má dobré i dálniční spojení a v neposlední řadě k dispozici potřebné prostory. My jsme dokonce jednoduchým způsobem zjistili, že nejvzdálenější objekty, čili nejvzdálenější zámky z Kroměříže, jsou zámek Uherčice u rakouských hranic na Znojemsku a na druhé straně zámek Jánský vrch v Jeseníku, a ta vzdálenost na oba tyto objekty je prakticky úplně stejná. Je to jakási tradice, protože celé arcibiskupství olomoucké se řídilo kdysi z Kroměříže. Anketa o nejoblíbenějšího učitele České republiky, kterou vyhlašuje nezávislé občanské sdružení Klub Domino, dětská tisková agentura, už zná svého vítěze. V celostátním kole získala zlatou příčku Růžena Hlušková z Kunovic. Anketa Zlatý Amos odkrývá nejoblíbenější učitele v Česku už 20 let. Navrhovat kandidáty do tradičního klání můžou žáci základních a středních škol a členové dětských zájmových sdružení. V roce 2012 za svého pedagoga bojovali studenti gymnázia a jazykové školy s právem státní jazykové zkoušky ve Zlíně. Kvality sympatického učitele Michala Mikláše obhajovali tak přesvědčivě, že nakonec vítězil i v celostátním kole. Jeho korunka letos ozdobila hlavu kantorky,
která obohacuje obzory žáků ve škole vzdálené jen 30 kilometrů od Zlína. Titul Zlatý Amos totiž v pátek 22. března v Praze získala Růžena Hlůšková ze základní školy Upálenice v Kunovicích. Její svěřenci ji mají rádi proto, že cítí, jak moc ji učení přírodopisu a chemie baví a přistupuje k němu osobitě, s humorem a správným zápalem. Nebojí se ani pokusů. Školáky a odbornou porotu zaujala i tím, že stíhá spoustu mimo pracovních aktivit. Podílí se na veřejném životě v Ostrožské Nové Vsi, je dobrovolnou hasičkou a členkou Moravského rybářského svazu. V rámci 20. ročníku Zlatého Amose získala rovněž titul Dětský Amos a Amos Sympaťák 2013. Děkuji vám za pozornost, milí diváci. Zachovejte i nadále přízeň televizi Slovácko.